Takže čus, zase vás všechny zdravím na dalším tréninku, jak můžete vidět. Dneska pojedeme záda, pojedeme zadky, ramena, pojedeme hamstringy. Tak vás zdravím, čus, doufám, že jste připraveni. Tak jak jste mohli vidět, dneska pojedeme zase gigantické série, které nás čekají celý tento týden. To znamená, že pojedeme tak 4 až 5 cviků za sebou v jedné sérii. Jo? Takže dneska pojedeme záda, pojedeme se podívat. V tomto týdnu se hlavně soustřeďte jakoby na techniku, na zatínání svalu, na natahování, na pořádné napumpování svalu. Takhle pojedeme všechny svalové partie tento týden. Jo? Takže dneska se podíváme na záda, na jako první sval. Pojedeme veslo. Pokud tyhle cviky nemáte nebo je nemůžete jezdit takhle vedle sebe, klidně to můžete jezdit i jinak, můžete si vrát jiné cviky, můžete to kombinovat, záleží na vás, ale snažte se, aby těch cviků bylo aspoň tak fakt 4 cviky, jo. Že záda jsou velké, tak my jsme se dneska vybrali 5, jak jste mohli vidět, veslo to všichni znáte. Tento cvik už jsme tak jednou jeli, tady se snažte sednout trošičku dopředu, než jsou ty kladky a dávat lokty za sebe a zatínat záda, jo. Takhle, jak můžete vidět, pěkně natáhnout, vytočte to zapěstí, roztáhněte záda a zmáčkněte, chvilku podržte. Jak můžete vidět, ta váha tam není opravdu nikdy moc velká, ale tento týden, jak asi víte, nebo jestli jste viděli video, budeme dávat maximální množství sacharidů, což znamená 9 rýžových chlebíčků na den, to znamená 3 rýžové chlebíčky si dáme na snídání po kardiu, 3 rýžové chlebíky si dáme před tréninkem a 3 rýžové chlebíky si dáme po tréninku a takhle až do neděle budeme se snažit vydržet, jo. Další cvik, co pojedeme, bude mrtvý tah, samozřejmě se s lehkou váhou, pěkně dolů a zatněte pěkně záda nahoře, jo? Lopatky dozadu a zmáčknout pořádně záda. V tomto týdnu opravdu nepojedeme žádné těžké váhy, budeme se fakt snažit na to pořádné napumpování. Jo? Takže to bude třetí cvik, jak jste mohli vidět, první bude veslo, další bude to stahování kladky. Teď bude stahování kladky před hlavou, teď tam neběhám z jednoho strany na druhou, ať se vydýchám. Uvidíte sami. Ono při tady těch gigantických sériích, čím větší sval jedete, tím rychleji ta energie dojde a vždycky nejlehčí se dá říct, že je ta druhá série, jo, vlastně v první se dá se říct, tak nějak zahřejete, ta druhá je v klidu, třetí už toto a to už pak prostě jste na nule, jo? Vůbec nemáte žádnou energii a ještě vám chybí 2 kola. Pokud je vás více, tak samozřejmě, že se můžete podporovat, můžete se pozbuzovat, jo, můžete se motivovat, můžete si nadávat, dnes prostě. Nejsme na fotbale. A další cvik, co půjde, je pullover s kladkou, to asi všichni znáte, že? Takže stáhnout, jo, vždycky roztáhnout a pořádně dole zmáčknout zase. Snažte se ty záda pořádně máčkat, ať jsou co nejvíce napumpované, ať naberete kvalitu, ať to pěkně vypadá prostě. Teď nebudeme žádný velký objem, snažíme se zhubnout, vyrysovat. Do závodu chybí 13 týdnů, to ještě je spousty času. Ale prostě nic nesmíme nechat náhodě a uvidíme, jak to všechno dopadne. Jsem rád, že makáte spolu, že makáme spolu teda. Uf, tady to ještě docela šlo. První kolo za náma, jak můžete vidět. A jdeme na další. Tady s tím natáčením je to trošku horší, že tu kameru prostě musím nechat. Jenom tak. Nemám tady nikoho, kdo by to natáčel, už scháním. Teď jsou prázdniny, takže ještě nikdo nějak není, ale věřím, že ty videa budou lépe natáčené i lépe stříhané. Jak už někdy někdo bude natáčet, tak u toho budu moc zase mluvit i v posilovně, ať je zase nějaká změna, ať to není všechno dělané takto, že vždycky se díváte na video a vám to komentuju doma. Ale mně to přijde i takové možná lepší. Možná, že to není úplně taková sranda, ale třeba se dozvíte možná víc zajímavých informací, jak by se to mohli nebo nemuseli dělat. Jo, tady máme zase další cvik, jak můžete vidět, lokty tahejte jako by za sebe. Ať prostě pořádně zmáčknete ty lopatky, natáhnout a zmáčknout, jo. Vždycky vytočte ty ruce, zapěstí nahoře, natáhnout a zmáčknout, jo. Samozřejmě ti, co byste chtěli přibírat nebo jste v objemu, tak samozřejmě, že musíte jít daleko více než já. A samozřejmě nejezděte gigantické série, nemusíte jezdit ani super série, jezděte to zvlášť, jo, ale to je zase trošku jiná kapitula. Teď vám chci ukazovat, jak cvičím já. Prostě vidíte, nebo co byste mohli zkusit, nebo co radši neskoušejte. A zase mrtvý tah, úplně v klidu. Minule jsem měl velkou radost, jsme jeli s brachou spolu záda v Hamru v Praze. A na konci tréninku jsem zase jezdil úplně v klidu. Úplně poslední cvik, to jsme jeli těžké záda a jsme zkoušeli, jeli jsme oba dva 180 po 10 opakováních bez pásku, úplně v pohodě. Co jsem měl velkou radost, že já hlavně mrtvý tah nikdy nejezdím bez pásku, když ho teda jezdím, než by byl nějaký milovník mrtvého tahu. Pro ty, co cvičí krátkou dobu a nějak se tomu ještě nějak úplně vážně nevěnujou, s tím mrtvým tahem si dávejte hlavně pozor, protože včera mi psal zrovna jeden kluk, že si nějak
že si nějak poranil záda a teď už je asi 2 týdny bez cvičení, že ho to strašně bolí a tak. Takže si myslím, že na to je opravdu si dávat pozor na ty mrtvé táhy, nedělat tam nějaké rekordy, nejsme spěrači. Opatrně to jezdit, naučit se pořádně techniku a učit to jezdit s páskem, jo. Určitě vám to hodně pomůže. Ale abych se vás nezakecal, tady máme zase další, jo, to zase pullover, to asi znáte, je s provazem, můžete to jezdit s rovnou tyčkou, můžete to jezdit jakkoliv, prostě sam se opravdu si nelámejte hlavu s tím. Hlavně se snažte soustředit na ty záda, vždycky natáhnout a zmáčknout, jo. Ještě snad jsem to natáčel jednou, aby toho kecání nebylo hodně. Já se taky u toho vždycky šklebím, a tak co už je. Jinak věřím, že se máte super, tady už jsem byl KO. Takže jsem se díval, jestli jste, jestli jste nevešli domů, to mám radost, že jste zůstali. To jdeme vlastně na 3. kolo. Můžete sami vidět, opravdu ta váha tam není těžká. Kdybyste dali těžkou váhu, odejdete možná 1-2 kola a pak opravdu zůstanete vyřízení, že se nedá víc, ale teďko není náš plán zvedat nějaké těžké váhy. Teď se prostě soustředíme na ty svaly, na zatínání svalů, na natahování svalů. Prostě toto. Zase ten příští týden bude vypadat úplně jinak, zase bude úplná změna, jo. Prostě ať to tělo teď si vůbec nezvyká a ať se prostě pořádně na něčím překvapuje, jo. Tak samo to bude s jídlem a tak samo to bude s tréninkem. Jinak po tréninku, jak jsem vám říkal, v tomto týdnu budu jezdit 20 minut kardio. Normálně zase tak jenom zlehka ještě zatím. Jinak jezdím ráno kardio na lačno 45 minut. Ale dneska jsem měl 30 minut, ukážu vám potom proč. Dneska jsem zkoušel takový speciální oblek, který potom uvidíte. S takým, nevím, bych to řekl, také elektrické šoky vám to dává do celého těla. To vám nastaví na iPodu. To je jeden můj kámoš, co dělá trenéra, tak si to koupil. Říká, že to je bomba věc, tak jsem to dneska zkoušel na kardio. Řeknu vám, že to byl záhul. Že spalíte mnohem více energie, prostě je to, kdybyste prostě šli ještě s někým, kdo by vám seděl na zádech. Jo, vlastně pracují vám všechny svaly, pracují vám ruce, to vlastně zapíná na břicho, na prsa, na ruce, na trapezi, na středy zad, na spodky, na zadek a na stehna, jo. Takže vlastně celé tělo se vám pořád zatíná a povoluje, jo, je to fakt jako super věc, tak dneska jsem to zkoušel. Bylo to zajímavé, teklo jsem nějak z koně, ale prostě mega věc. Ale bych se zase vrátil k tréninku zase, že zase vidíte, váha žádná, natáhnout ruce nahoru a zmáčknout ty lopatky, jo, prostě snažte se to pěkně natahovat a mačkat a cítit ty svaly, to je v tomto tréninku strašně důležité. To, že vás to bude pálit, to si nic nedělejte, to se někdy prostě v posilovně stává. Už nám to moc nechybí, tohle je myslím 3. kolo, pak ještě chybí 2 a je to za náma, jo. Ten trénink je opravdu odsejpá, to je to mnohem rychlejší. A jak vám říkám, na záda včera jsme měli třeba prsa, nevím, jestli jste sledovali, vlastně včera jsem to nenatáčel. Ale včera jsme měli jenom 4 cviky, protože prsa jsou menší, třeba na ruce bychom mohli jenom 3 cviky, 3-4, jo, maximálně. Těch opakování po 10 úplně v klidu stačí a určitě nepojedeme 5 kol, protože třeba ruce jsou malé svaly, tak pojedeme méně, jo, méně toho. Ale záda prostě jsou velké svaly, tak tam je to v klidu. Nejhorší budou nohy, až pojedeme v těch gigantických sériích. A tady už jsme vlastně na ramenou a zase jenom pojedeme, protože vlastně ten hlavní svak, který dneska jdeme, jsou záda, ale ramena si dojedeme, protože jsme vlastně se soustředili na celé zadky, jakoby zadek těla. Takže odjedeme celé záda a teď pojedeme takhle k překřižování na lavice. Zase jenom jeden cvik pojedeme 6 sérií a pojedeme po 15 opakováních. Jo? Jak můžete vidět, ty ruce překřižte, ať se vám ty zadky ramen natáhnou a zmáčkněte, podržte. Jo? Soustředíte se fakt na to. Nespěchejte, neházejte tam s tou váhou. Je to trošku něco jiného, než když to jezdíte ve stoje. Tady se fakt snažte úplně pěkně překřížit, natáhnout a zmáčknout ty zadky ramen. Jo, tak jak jsem vám říkal, 6 sérií po 15 opakování. Méně trénování třeba můžete klidně jezdit 4 sérii, nevím, po 10, po 12 opakováních. Já to jezdím po 6, prostě ty ramena potřebuji zlepšit, takže se na ně takhle více zaměřuju. Tak vždycky přidám v tom tréninku třeba na zada. Jak víte, přidám něco na zadky a když jedu prsa, tak přidám jeden cvik na předky ramen, jo. Takže byla první série, tady jsme na další, jo. Můžete vidět, zase překřížit ruce a zmáčknout. Jak sami vidíte, dneska jsme nejeli ramena jakoby první cvik, protože jsme potřebovali sílu na zada, že toho bylo hodně. Jo, vidíte, zase překřížit takto a dole zmáčknout, jo.
Takže zase, jak jsem vám říkal, 6 po 15. Další, co bude poslední svát, co pojedeme, to bude hamstring. To pojedeme v leže, pojedeme 6 celý zase po 15 opakování. On hamstring zabírá vždycky, když jedeme nohy normálně. Ale prostě, ať si dáme mít zabrat, tak to pojedeme ještě takto. Zase ne, pojedeme nějakou těžkou váhu. Kontrolujte pohyb prostě s tou váhou, jo, natáhnout, zmáčknout. A zase 6 celý po 15, to asi všichni znáte. Tady není žádná věda, zase jenom jeden cvik pojedeme. Jo, ještě se podívám, jak to vypadá dále. Tady není moc co vysvětlovat, to určitě všichni znáte, co cvičíte. Klasika, dolů, nahoru, zmáčknout. A půjdeme se podívat na to kardio, tak jak jsem vám říkal. To si dáme 30 minut. Prostě dneska jsem to jen tak zkoušel, jaké to je, a opravdu je to strašně znát. Ten výdej energie byl brutální. Je to velmi příjemné. Akorát, že nevím, jestli bych v tom chodil každý den, bych zbytečně moc trpěl. Jo. Takže klasika, hamstringy. Tak, a teď se snad půjdeme podívat na to kardio, ne? By bylo na čase, ať vás tady zbytečně nezdržuju. To je takový ten oblek, jak jsem vám říkal, do toho si vlezete. Tam ty černé, takové černé fleky, to jsou ty elektrostimulátory, se dá říct. Jak vidíte, je to na rukou, na zádech, na trapezech, na nohách. To si oblečete, čus. Tady je, jak vidíte, ten tablet, iPod, tam to vlastně ovládá ten trenér, vy tam máte takovou baterku v tom. Tady už mě peklo, jazyk se nevyplazuje, bylo úplně promočené. Tady vidíte 30 minut, jsem měl 27 minut. Takže čus, mějte se skvěle a uvidíme se zase zítra.